Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady já, Vojťas. Dneska jsem si připravil pro vás další zajímavosti ohledně zajímavostech, přátelé. Ne, dělám si srandu. Přátelé, dlouho jsem tady fakt nebyl a je to z důvodu toho, že jsem vůbec celkově neměl čas. Musel jsem se věnovat rodině, samozřejmě. Takže to tady nějakým stylem chci okomentovat ještě. Ne, víceméně jsem tady proto, abych vám řekl nějakým stylem zajímavosti. Největší plastové smetiště planety se rozkládá na ploše přesahující 20 násobek České republiky. Obrovská sladká plastu, která se utvořila uprostřed Pacifiku, rozvrací ekosystému a komplikuje mořským tvorům život. Přátelé, toto, když to nějakým stylem já okomentuju, tak mě to prostě sere, protože, omlouvám se za to sprostý slovo, ne, prostě mě to štve, přátelé, protože se tady člověk snaží víceméně ekologicky žít a víceméně rozkládáme to a dáváme to do moří. A už jsem to tak nějak neříkal, ale možná, že jste to někde slyšeli víceméně. Takže si myslím, že toto je fakt. Ty lidi prostě nevědí, že to ničí těm zvířatům vůbec celkově v moři, vůbec celkově. To tady je prostě zamořený těma plastama prostě a nelíbí se mi, jak prostě ty zvířátka takhle hubíme tímhle tím stylem. Měli bychom se zaměřit sami na sebe, protože toto, co děláme, jsme prostě, jak víceméně říct, prasátka, přátelé. Když to tak řeknu slušně, jdeme dál. Pátrání po tajných místnostech v Mont Saint Michel přineslo nečekané výsledky. Toto si myslím, že je zajímavost, kterou si můžete přečíst někdy, neboli můžete i vy, samozřejmě. Zhouba Aztéků konečně odhalená, jak byla příčina nemocí. Co to je? Kokolistli? Když to tak pozmu, tak to nevím, co je vůbec celkově. Ale Aztécí, asi se vracíme do minulosti, přátelé. Asi to vypadá, jako kdyby to bylo do minulosti. Docela zajímavý. Šumperák, zatracovaná i obdivovaná legenda. nějaká budova je tady, přátelé. Budova! Přátelé, krásná budova. Můžete se na to podívat. Já vám do popisu dám zdroje. Doufám, že se vám toto videjko trošičku líbilo. Pozor, ještě tady mám. Pozor! Padá kůlka, haha, co se přesně děje s projektilem vystřeleným do vzduchu. A tady někdo dělá, prostě střílí normálně nahoru, přátelé. No, docela zajímavý, možná, že by vás to mohlo zajímat. Jak říkám, dolů dám do popisu, doufám, že jsem vám tady řekl všechno, doufám, že se vám toto videjko líbilo. Budu se těšit na další video, nevím, kdy zase vydám video, omlouvám se za to, že tady opravdu nejsem dlouho a prostě dělám videa, kdy mám prostě čas, přátelé. Tak se s váma tady rozloučím a budu se těšit na další video, zatím ahoj. A buďte spokojení se životem, přátelé, protože toto je úžasný, když se člověk směje, přátelé. Takže se mějte a ahoj.